tady furt není konec, já jdu furt nahoru. Nebo už je? No, už vypadá, že už je konec. No, tak tady... Nebudou dělat taky zátarasy. Jedničce dělali, jako mě šli tři a víc. Třeba takovou zelenou střížku najít u baráku. Tak by to někde mohlo být, ne? U kraje, sakra. No, tady projedu za honkem, tady určitě nebude nic. Já můžu... Teď je klid chvíli, můžu přesednout? Můžu! Já přesednu. Ne! Nechci, aby mi odešlo auto. Ježíš, tohle nějak nejede. To nevím, jestli jsem si přesedl dobře teda. A bedny. Dokonce dvě. Ježíš, to ani nezatáčí, já na tu bednu nezatočím. Nech mě, Poldo. Plamenomet to nechci, já potřebuji podplatit Poldy. Co to bylo? Aha, samopal, ten mám plnej. Žlavička. Takže měl si sednout do něčeho lepšího, tohle vůbec nejede. Hele, bedna. Ne, pistole, sakra. Tady je nějaký parkoviště, tam by taky mohla být bedna. On se tam nedá jet! To je jenom pro pěší. Ježiš, plot. Až uvidím nějaký použitelný auto, tak si ho musím ukrást. Já jedu někam na vesnici, sakra. Ne, promiň. Benna. Prosím, ať je to podplácení. Není to, je to pistole. Zase Benna. Prosím. Se nic. Tak tady nepomůže, když se budu modlit ani nic. To je konec. Náhodně najít lakovnu není možné. Ty města jsou hrozně obrovský. Zase na druhou stranu, když po mně půjdou 4 poldové, tak už pak nemůže být nic horšího a tam jsem možná viděl bednu. Už jdou po mně 4, no tak už je to v pohodě. Tady. Tady jsem nic neviděl, tak to bylo, vejš. No tak jsem to neviděl vůbec, co se mi zdálo. Tak tady pojedu dolů. Sem. A tady nic nenajdu. Jak se mi to líbí. Ne, tam, ale, jo, že se sem dobrý. A myslel, že ne. Toho Poldu můžu zajet, protože už... On zmizel? Ne, on zalez dovnitř. Do prčic. Ne, tam byl nájezd, ono se mi to tam zaseklo. Tam byla bedna. A ještě mi to failne. Simpsonovi. Simpsonovi na jako hru. Simpsonovi hru, jo, nějakou znám, ale starou. Novou jsem. Ale asi jsem to ani nehrál, člověče. Jsou i na tohle GTA cheaty. Cheaty na to jsou, ale to je nuda hrát s cheatama. To pak se nemusím o nic snažit. A nebudu tam psát cheaty. Já vím, že na to nějaký jsou. Dokonce je tady mám přímo v nějakým textáku. Ale nekoukal jsem na ně ani, protože nechci. Já bych spíš potřeboval tu mapu, abych viděl všechny ty lakovny, to by mi úplně... No ne, že by mi to úplně stačilo, ale... No jo, jenže já jsem měl ten klíč, sakra. To znamená, že mi neklesnou násobič, to je dobrý, ale teďka už ho nemám. Bych potřeboval další.
No takže lakovnu jsem nenašel, ani podplácení. Ježiši, já jsem přehočil. Dobrý, poldové to neviděli. Co se zase děje? Doufám, že ses pojištěnej, že seš pojištěnej. Mi přijde zpráva, doufám, že jsi pojištěnej, to všechno. Zajímavý. Tak. Raketomet, něco s raketometem. Jdi a seber ho. Tak to se mi bude líbit, to umřu, to se zase zabiju. Jakmile mám v ruce raketomet, tak to je to nejlepší, co se mi může stát. Protože s tím mě baví střílet. Ale jako většinou to končí tím, že se zastřelím sám sebe. No, tak to bude asi přes most, že jo? Ježiš, ty lidi. Mně bylo divný, že v té první mapě ty lidi vůbec nebyli. Teď už je to v pořádku. Tady se všude překážejí, takže... Tak, teďka konečně jedu tam, kam jsem nechtěl jet. A v protisměru. Tady se jezdí... No, ve špatném směru vlastně, no. Jsem v Londýně. No jo. No, tak tady to tak nevadí. V těch 3D hrách je to horší. Lakovna. Tady je lakovna. Kdybych sem jel, tak bych ji třeba našel. Moment, ale to bych si měl zapamatovat. Protože, až ji budu hledat, to je první lakovna. A už nevím, kde jsem. Tady je most zase doleva, ježišmarja. Takže když přijedu mostem zleva. Nějaký. Tak pak pojedu doprava první odbočkou uhni. Teď si to tady mapuju. Jo. Takže první odbočka doprava a dolů. A tady už to najdu. Tak to jsem teda zvědavý. Co to je za zvuky? To je moje auto? To takhle normálně zní? Nebo už je rozbitý a rachtá? Já radši přesednu. Ale bedná. Moment, já mám plamenomet v ruce. Musím vyzkoušet, jestli vypadá jako v jedničce. Jo. A už tam dojdu, já už jsem tady. Tak tady si mám vzít raketomet, jo. Dobře, takže musím odprásknout něco. Nějaký autobus někde jezdí kolem. Tak něco jedu odprásknout raketometem. Já bych to odprásklý nějako. Tamhle bylo zaparkovaný auto. Vždycky, když mám misi, tak vidím všude zaparkovaný auta, který si chci vzít. Něco by s nima určitě bylo. A pak, když misi nemám, mám ho odprásknout, že jo? Proto mi dal tento. Počkat. Se mi nezdá. Jdi a odpráskni Rangers coach. A potom připrav jiný transport. A tohle vypadá, že mám připravit transport, ne? To není žádný coach. To ukradnu, s tím nic neskazím. Jo, je to coach, aha, oni tomu říkají. Autobusu říkají coach, dobře, tak já to odprásknu. Teď mám bazooku, to není raketomet. Oh. Zase jde po mně polda, když člověk tady pak nemá klid nic vyřizovat. No už je tady. Alternativní transport, rychle tam doběhnu. Polda už běží. Co to je, on do toho naboural. Tak rychle pryč. Nemůžu si to číst, když jde po mně polda nic. Ani zadání mise. Ještě, že tam mám tu šipku. Ne, nic. No, je, co? Už mi to tam ukazovalo, sakra. Uměte všichni, potřebuju tam... Polda. Co to je, kam to ukazuje? Tam mám zaparkovat, jo.
Ježíš, já jsem je zajel, to byli lidi, kteří chtěli nastoupit. Tak co se tam motají, když jsem ještě nezastavil, sakra. Když mám poldu v zádech, tak se nedá nic dělat. Jsem se tam soustředil na to, aby mě polda nesejmou. Abych zjistil, kam ta šipka ukazuje. Oni se tam motají pod kolama, no. To jsou taky paka. Když snad počkají, až počkám, až zastavím. Mě tady nesmí mě zavřít. To bych ztratil násobič, mám přece jenom dva. Tak dobře, chtěli jste to? Mně se zdá, že už mi to nejede. To není dobrý. Na mě se to nezdá. Tady je ten most, takže já jedu za mostem doprava. Mostem doprava. Nechte mě, sakra. Tady by měl být někde lakovná. Jestli je to ten most. Je to on, dobrý. Uf. Tak nic jsem nevyřešil, ale přežil jsem. A ještě mám zvolenou v ruce bazuku. To není dobrý, plamenomet je lepší. On je GTA London multiplayer. Jo, multiplayer tam je taky. Ale to asi nikdo hrát nebude. Zkus aspoň nějaký cheat. Nebudu zkoušet cheaty. Hledáš, když bych to dohrál, tak pak bych mohl zkusit, ale to je jenom nekonečno, já nevím, životů a podobně. No, tohle docela jede auto, takže já si ho nechám. A jedu někam, tady, jo, to je člověk. Chtěl by to ten pohled trošku oddálit. A to bude asi k těm telefonům, no, takže tam už je poslední telefon. A schválně uvidíme, jestli mi to potom bude ukazovat k dalším. A nebo jestli budu se hledat jako v posledních levelech jedničky. Když se tam asi neprocpu, mám takový dojem. No, mám dojem správný. Sakra, ty auta vržou jinak. Než jsem zvyklý. No, to ježdění v protisměru teďka teda. Tak. Drogoví díleři. Mám jít do jejich klubu. A setkat se s nima. Jsem teda zvědavej. Jestli to je nějaká metafora, abych se nesetkal s kůlkou mezi mi oči. Nějaký info, co pak mi to řekne. Jasně, bomb shop. Tady je někde bomb shop. No. Tady žádný bomb shop nevidím teda. Tohle nemůže být bomb shop, to není nějak označený. Nebo že by to jí dali jenom tak. Tohle už je lepší, ale to taky není bombshop. Jenom tak náhodný info o bombshopu, jo, to je divný. No nic. Tak, tady se s nima setkám. Furt lepší, když mě zabijou, než když mě zavře polda. Dokud nemám klíč. Moment, jí to dělá smyky i na trávě. Kola kvičejí na trávě. Zajímavý. Tady je plot, tady tam nemůžu. A ještě navíc tam ani nemám jet. Tak koukám. Vypadalo, že tam byli běžci. Já je zajíždět nebudu. To se nelíbí poldu. Já už jsem tady. Ne, to je ten člověk, se kterým se mám setkat. Oho, limuzína. Tak, co mi řekneš? Neví, kde jsou. Mám vypadnout, než zavolá poldy. Co si to dovoluje? Já mu to asi vysvětlím pěstí. Chceš se mnou ještě mluvit? Nechceš. Já ti dám pěstí, počkej, já si navolím pěst, tak. Čau.
On mi dal taky pěstí. Tak. Já ho nech mě. Pryč. Už je to dobrý, už jsem mu dal lekci, tak můžu jít pryč. Se bránil. Co mi to řeklo? Řeklo mi to něco důležitýho. Něco na střeše, já jsem si všimnul totiž. Že jak jsem to minule hrál tu jedničku. Jsem tam měl nějakou misi a tam stál člověk na střeše a chtěl asi spáchat sebevraždu, nebo co, já jsem si to vůbec nevšiml. Zase takováhle ta neurčitá šipka. Jo, to ukazuje na tu bednu nahoře. Plamenomet. Tohle není dobrý. Motorka na střeše. To bude chtít, abych někam skákal, já z ní spadnu a zabiju se. Počkat. Ne. Nebo jo, že by oni chodili na střeše, to se mi nezdá. Ono to tak je. Tak já zapálím. Tak nevím, ale proč bych tam měl jezdit na motorce. Tak, ještě tam někdo běží. Jo, chceš mi utíct? Ono se ti to daří. Teď už se ti to nepodaří, běžíš blbě. Tak. Ježíši, Poldové. A teď na motorku, a sakra. Tak já se tomu nevyhnu. Polná! Ona za mnou jde na to. Ježíš, to je nějaký... Jo, to je skokánek. Aha. A proč mi to ukazuje nahoru? Tam žádný skokánek nebyl. Už je pryč. To je dobrý. No, tak to jsem zvědavý, kam doskočím teda. Teď jsem si rozhodil tu rovinu. Polda mě vyděsil. Ale mě čapnul. Takže já se rozjedu. Hop. Zabrzdím. Dobrý. O čemu jsem to dělal? Já musím furt na motorce, jo. Ježišmarja. Co to mělo za smysl? Můžu po chodníku teďka. Když jedu na motorce, to nikoho nepřejedu. Zase tohleto tady sem mám jít. Nemám. Mně to přišlo nějaký divný. Takových lidí tady, sakra, co se tady děje? Ne. Sakra. Nesmíš mě chytit, ne. A zastřelit mě taky už nesmíš. Ale jo, furt lepší zastřelit, než... Musím klíčkovat, až ho napadne vystřelit. Takhle mu neuteču. Uf. Skákej. No, tak to jsem mrtvej. Ještě jednou vystřel, ty se tím zdržíš. Jo, zasekli se v auto, to je dobrý. Teďka rychle ukrást nějaký auto. Dělej, dobrý. Je, tady to jede zrovna na most. Ale na most vlastně chci, já se zbavím Poldu. Tam je lakovna. Ježiši, mare, oni nasedli do auta. Dobrý. Ale to je ale nějaký... Není to, nejsem jinde. Já jsem jinde. Tady není lakovna. Doprčí, co byl jiný most? No, tak to jsem se bál, že se tohle stane. Tak to není dobrý. To jsem měl jet radši do cíle. Tyhle mě toho nenechá. Bedna. Co to bylo? Asi jsem opal. Sakra, tam se mi prodat auto za prachy. No to je blbec. On vystoupil a spatrovnou do vody. Bedna. Tyhle, já jsem tady ještě nepotkal ani jedno podplácedlo Poldů. Já musím jít za šipkou, ty tři Poldové to. Už mi to nejede, to není dobrý vůbec. To zakončím asi ve vohni.
bedínka. Sakra, zase na prd. Ježišmarja, co to, kam to? No dobrý, no. To je super, to je super. Rychle, pozdrhej. Pane bože, už mě... Vždyť mě tady sundaj z toho, do mě nabouraj poldové. Ať už je konec, ať to odevzdám. Nemůžu na motorce přežívat. Tamhle už ale konec bude. Ještě jich skřehotaví. Houkačky, to je strašný. Ještě jsem neupadl. No, prosím. Doprči, jdi pryč. Onem. Hurá. Přežil jsem to. Uf. No takže, tohle by vyšlo. Mám 17 000. Nevím, kolik mám teda udělat, protože tady je evidentně jiná měna. Libry. Co chceš? A nějaký obrazy. Chce někdo ukrást. V muzeu, jo. Aj. Mám je koupit, jo. Nebo tam mám někoho dopravit a on nechce koupit. No tohle je zajímavý auto, to je nějaký Mini Cooper. Mini. Tak hlavně, ať po mně nejde polda. Já potřebuji klíč. Ale on tady. Pojď. Rychle. Mám vzít ty obrazy, on se mnou nejede. Dobře, co s ním nemusím otravovat. Ježíši Maria, aha, on mi je dal asi, proto po mně jdou 4 poldové. No tak to pojedu rychle, to si píš teda. Au. Ale ještě tady nedělali zátarasy. Třeba to ještě nevynalezli tady v tom roce. Zase dobrý. Ale už mi to sem ukazuje. No, jasně, do cesty mi vlez. Podové pryč. Dobrý. Uf. Násobič 3 teprve. Důležitý. Tam se mi píšou vždycky samý blbosti, kterými k ničemu nejsou. Najdi jeho limuzínu. V Nord, v severní Chelsea. No, kde někde, kde nevím ani kde to je, jenom že je to na severu. Můžu dát nějakou limuzínu, ne? Já si pojedu hezky tady. Za šipkou. Sakra, bych potřeboval ten klíč. Bez něj se to nedá. Zatím teda ty poldové tady jsou hodnější trošku. Protože nedělají zátarasy. To je asi jediná věc. Aspoň jsem teda žádný zátarasy nepotkal. Ale to se může změnit, jo? To mohla být náhoda teprve. Šmarja, oni. Já tam prostě... Proč tady stojí? Proč tam stojí? Tam nic není. On prostě se zastaví uprostřed cesty. Samopalu mám dost, já potřebuji klíč. Co vůbec všechno ještě mám? Pistole na max, samopal na max, raketomet 4, plamenomet. Já jsem mohl jet rovně, sakra, tam byla široká silnice. O! Oh. Mhm. Tak, nejde po mně polda. Dobrý. Ježišmarja, já jsem si říkal, tak nejde po mně polda, tak já si to moc v klidu přečíst. A ne, on je to na čas. Vypadněte. Hm. Kolik mám času? Toch málo, jo. To jsem mrtvej. Tak konec, doufám, že jsem nesetl do něčeho podminovaného. Z čeho zase nejde vylíst, tak měli vždycky ve zvyku. 20 sekund tam nemůžu dojet nikdy, ještě tady před sebou kutálím nějaký kůžel. Co
To mě asi už stříhnout nahoru. Aha, to už jsem měl. Teď už to nestříhnu. No, tak. Ať to aspoň není podminovaný. Pražení, můžu vylíst. Můžu. Tak, to je dobrý. To není nebezpečné auto. Dejte mi šipku. Co mi to mlel? Jsem pomalej. East Westminster. East Westminster. Já jsem v Soho. Co pak já vím, kde je nějaký. A moment, tady je. No to je normální parkoviště, já už myslím, že jsem našel konečně nějaký speciální auto. Tady jsem našel bednu, která je mi na nic. Možná je to speciální auto. Zkusím, tady to vypadá zajímavější. Jestli najdu dveře. Flatbed. Hele, ten byl i v trojce. A tohle tom. Sweet one. To pojede blbě určitě. Naště to troubí, má to alarm. Vemu si tohle svoje, s čím jsem přijel, to je taxík. Sice to vypadá jak pohřebák, ale... Co zase chceš? Jeden z našich chlapců zmizel. North Soho. Podívej se, pokud můžeš najít ho. Je pravděpodobně skrytej v autě někde. Dobrý, no. Jak to mám asi najít, takovýho člověka? Někdy? No, teď mi to řekne, že mi přišla důležitá zpráva, že jo? North Soho. Central Soho. Tak já se podívám do North Soho. North Chelsea zase s limuzínou, jasně. Když jsem tady, North Soho, tady. Tak tady on je někde schovaný v autě. Tak bude asi schovaný v autě, který nikam nejede, třeba tady. Je tam někdo? Ne, ale dostal jsem nový kšeft. Mám někoho někam přivíst. No, já jsem chtěl... Tak teď, ježišmarja, proč jdou po mě čtyři? Ježiši, jsem nic neprovedl. Teď nevím, jestli to byla opravdu ta mise, kterou jsem hledal. No a je to haj. Teď mě zavřeli a násobič jedna. Dostanu pistolku. Co to je? To je bordel tady na zemi nebo co? Stejně umě uklidit. No, s tím jsem ještě nejel, to jsem si mohl vzít sakra. Co jemu tady toho mrňavý? Co jemu sice mrňavýho? Kdeže si to mám vzít? Telefon, no to je ten Westminster. Ale už mám šipku. No, tak teď je otázka, jestli já jsem... Asi jsem našel tu misi, co mi to psalo. To bylo v tom autě. Že na mě vybafli 4 poldové a na to nebyl připravený. No. Já ani nevím, jaký mám cíl těch peněz, sakra. To ani nezjistím. Kolik by tak mohl být? 50 000? Se mi zdálo se málo, to spíš asi 100.